Dámy a pánové, velmi správně jste se stišili v předtuše vypuknutí naší druhé debaty v rámci Dnů antikapitalismu 2013. Jak víte, tato diskuze dostala titul Levice a ekologie a zvláště jsme v názvu vypíchli ještě dvě speciální kauzy, které se nepochybně environmentálních otázek v České republice týkají, a to je kauza Šumavy na jedné straně a to je kauza pravděpodobného budoucího prolamování živých limitů na severu Čech, konkrétně na Ústecku. Také podle tohoto rozvrhu jsme zvolili dnešní řečníky a jemu bylo povinností na tomto místě v pořadí, jak budou hovořit, představit nejdříve Tomáše Tožičku jako rozvojového experta z Edukonu. Potom Hanu Novákovou, dokumentaristku toho času působící na FAU, která nejenom, že bude promítat v rámci dnešní diskuze a bude komentovat, ale zároveň můžete zhlédnout její dokument, který se jmenuje Národní galerie Šumava, tuto neděli, tedy závěrečný den Dnů antikapitalismu. Takže Hana Novákovou. Po ní vystoupí Jaroslav Kramosta, kterého znáte asi jako zpravodaje Solidarity a ten se právě zaměří na otázku případného prolamování těžebních limitů. A konečně jako poslední, ale ne jako poslední co do významu, vystoupí Lukáš Likavčan, který působí aktivně v hnutí Duha a možná je někteří znáte ještě také z činností iniciativy za svobodné vysoké školy. Abych nezapomněl a v zájmu být obstojným moderátorem neupozadil zcela sebe, dovolte mi, abych představil i mě, jmenuji se Lukáš Matoška a budu vás, pokud dovolíte, touto debatou provázet. Dovolte mi ještě předtím, než předám slovo Tomáši Tožičkovi, který nás uvede do celé problematiky a po němž budou následovat další řečníci a řečnice, abych doporučil ke čtení text, který jsme začali v Solidaritě, která je zde k dispozici, vydávat v dubnu tohoto roku. Je to text, který vyšel v prosinci 2012. Jsou pod ním podepsáni autoři John Bellamy Foster a Brett Clark. Jsou to autoři z amerického nezávislého levicového periodika Monthly Review. V tomto textu, který v originále nese název Planetary Emergency a v překladu jsme si jej dovolili přeložit jako planetární stav nouze, se autoři zamýšlejí nad současnou situací environmentální krize vzhledem k některým tradičním otázkám, jež byly traktovány v souvislosti právě s levicovou politikou a konkrétně s marxismem. To, co je na tomto textu asi ze všeho nejzajímavější, byť je mimo jakoukoliv diskuzi, že ty minulé takzvané socialistické režimy byly extrémně nešetrné k životnímu prostředí, je to, že John Bellamy Foster ukázal tak už ve svých předchozích knihách, kdy začal mluvit dokonce o marxistické nebo přímo Marxově ekologii, tvrdí, že nelze odepřít Marxovi a těm autorům, kteří se ideově hlásili k tomu, co se Marxem začíná, jistý environmentální nebo chcete-li ekologický rozměr. Vynalezený proto pojem jakéhosi ekologického marxismu, či někdy se mluví o ekosocialismu a podobně, a tvrdí, že není už možné nadále považovat marxismus za ideologii, která by byla spjata čistě s industriální společností a naopak i na konkrétních textech, překvapivě třeba i na dnes kontroverzním komunistickém manifestu, ukazují, že vlastně Marx si byl velmi dobře vědom tohoto environmentálního rozměru krize a nikdy jej nezanedbával, jak se dlouho mělo za to. Potom možná některé může překvapit, jaké věty u Marxe nacházíme. Nejsou to jenom věty o údajné idiocii vesničanů a farmářů, ty nechvalně proslulé věty právě z komunistického manifestu, kdy se poněkud arogantně předpokládá, že právě tady z toho by měly být občané vytrženi. Ale najdeme tady i věty o potřebě vyrovnávat
neudržitelné a můžeme říci, že je zde řečeno implicitně ekologicky nebo environmentálně neudržitelné rozdíly mezi městskými aglomeracemi a mezi vesnicemi. Což věc, která, jestliže zazněla ještě v 19. století, si myslím, že dnes je na míru aktuální a může nás v té souvislosti překvapit. Pro ty z vás, kteří jste neměli k dispozici první díl té rozsáhlé analýzy Planetární stav nouze, kde John Bellamy Foster řeší celou řadu otázek, mimo jiné se vymezuje právě z marxistických pozic proti představě, že ekologickou krizi překonáme například na bázi technologie. Tady znovu poukazuje na to, že především potřebujeme reorganizaci společnosti jako celku. Společnosti proto, protože kapitalistické vztahy samozřejmě nemají jenom ekonomický rozměr, ale mají rozměr výrazně sociální a poukazuje tedy na to, že samotná technologická změna nemůže změnit to zásadní, které vyplývá tedy z toho známého vzorce peníze, zboží, peníze, to znamená z toho známého vzorce akumulace kapitálu, který se stanovuje v díle Kapitál. Chci uklidnit ti z vás, kteří se k textu nedostali, že ji samostatně snad někdy na podzim vydáme jako brožuru. A teď už nebudu zdržovat a poprosil bych o úvodní slovo Tomáše Tožičku. Tak já děkuji za slovo. Děkuji za to, že jste mě sem pozvali. Říkat tomu, že uvedu do problému, je asi trochu nadnesené. Nicméně bych se chtěl zamyslet nad některými problémy, které v současném stavu mainstreamové levice a ekologie vidím já. Na začátku bych se chtěl zmínit o, nebo bych to chtěl uvést tím asi nám všem známým prometeovským mýtem. Prometeovský mýt všichni známe, ať už tedy v tom Aeschylovském nebo v tom Hesiodovském provedení, že Prometeus, který prostě už tak měl na Olympu nějaké ty problémy, tak se rozhodl, že veme oheň, který spravovali bohové, tak veme tuhle zjednodušenou verzi a dá ho lidem, protože tím přinese světlo, teplo, řemesla, aby lidé mohli lépe spravovat zemi. A za to byl tedy potrestán diem, přikován někde na Kavkaze a tam ho každý den dal orel mu kulovat játra. Trvalo tak, že od té doby, než přišel Herakles a vysvobodil ho. Tenhle mýtus je většinou vykládán velmi pozitivně, jak prostě člověk dostane nějaké nové umění, novou materii a s tím může zlepšovat svůj život. Ovšem jako existují i jiné výklady, které už můžeme tedy vidět u těch antických autorů, a to především ta problematika hybris neboli pýchy. To znamená, že Prometeus se tady staví proti tomu přirozenému řádu, staví se proti bohům a bere něco, co ještě někdo jiný nemá dostat a následkem toho jsou třeba války, o kterých se také mluví, že? Protože jedním z těch řemesel, kteří ti lidé dostali, bylo kování mečů, to je tam přímo zmíněno. Takže tahle hybris, pýcha, je něco, co třeba Ivan Illich ve svých dílech ukazuje jako velmi problematické, kdy právě ta důvěra v tu technologii, důvěra v to, že můžeme nad tou přírodou nebo nad tím přirozeným dějem nějakým způsobem vyzrát, prostě nefunguje. A Marx používá také tento příměr a říká tam nakonec, že vlastně to světlo, které měl ten Prometeus dát lidem, je nakonec velké většině těch lidí, především tedy dělníkům, upřeno a oni jsou odsouzeni k tomu, aby žili někde v močůvce té civilizace. Když se na to podíváme v současné době, tak právě ten prometeovský mýtus, nebo ten heroismus Prometeu se promítá
vlastně do toho našeho dění, když ty výsledky tedy nejsou moc optimistické, a to, co pojí vlastně tu současnou mainstreamovou levici, centristy, pravici a některé proudy libertariánské, je ta důvěra v ten antropocentrický rozvoj, který můžeme vést do nekonečna, neustále zlepšovat, a ta planeta nám k tomu vlastně má sloužit. Teď právě i Lukáš o tom mluvil, třeba na tom summitu v Riu se začalo mluvit o něčem, co se říká módně zelená ekonomika, že stačí, když si vymyslíme nějaké nové zelené technologie, solární, větrné a tak dále, a ten privátní sektor, dáme mu dostatek možností, aby se rozvinul, nejspíš teda za státní peníze, jak to vypadá podle poslední zprávy High Level panelu, která vyšla právě teď v pondělí, kde je přímo teda věta, že musíme vytvořit podmínky a najít fondy, jak motivovat kapitál k tomu, aby se zapojil do rozvoje. Přitom vidíme, že se to tady nikdy nepovedlo a naopak velkokapitál byl vždycky tím, který zastavoval rozvoj veřejných služeb, nikoli tím, který se to zasloužil. To je třeba příklad elektrifikace. Třeba ve Spojených státech, kde se velkou kapitálu podařilo to, že elektrifikace Spojených států proběhla o 20 let později než elektrifikace Evropy, která ještě mezi tím měla teda 5 až 8 let nějaké velké krize nebo částeční války. Takže celé jedno postavené prostě na víře, že dokážeme ovládnout přírodu, že dokážeme ovládnout živly a dokážeme zařídit to, aby nám ty živly sloužily, že technologie a management, že jo, samozřejmě, protože ten kapitalismus, tak jak to vidíme, u Schumpetra je už se spojen s byrokracií, tedy, ale teď si nemusím představovat ten, jako v jeho pohledu to není jako nějaká rozbujelá nefunkční papírování, ale skutečně dobrá správa a dobrý management těch věcí, takže technologie a management nám umožní, abychom se prostě všichni měli líp a neustále rostli a bylo to pořád lepší a lepší. A to všechno na úkor planety, která nám slouží. Jo, není to tak, že my bychom byli součástí toho systému, to bohužel, jako o tom se sice mluví, ale vlastně velmi málo, že by tady měla být nějaká symbioza, že my jsme jenom součástí, jednou z mála součástí, nebo jednou malou součástí té přírody, ale že vlastně ta příroda, zdroje, to všechno je tady proto, aby nám sloužilo. Jo, když se mluvilo třeba o tom, že Marx, Engels a někteří další myslitelé v tom 19. století nemluvili tolik o ekologii. Musíme si uvědomit, že třeba v 65. roce byl Javoncův efekt. To je teorie, nebo respektive empirická zkušenost, že čím víc šetříte, tím víc potřebujete. Jo. A to bylo právě uděláno v době, kdy v těch 60. letech před minulého století najednou ten průmysl, ale i politici byli zděšeni tím, jak se spotřebovává uhlí. Jo, protože do té doby párkrát vykopala se nějaká nůše na 14 dní. A najednou prostě díky parním strojům, čerpadlům v dolech a tak, jako to uhlí letělo prostě v obrovských množstvích. A oni nevěřili, že to uhlí vydrží. Jo. Takže se inovovaly parní stroje, a právě na začátku těch 60. let, nebo na konci 50. let 19. století přišly nové inovace, které opravdu vysoce zefektivnily parní stroj. Nicméně se ukázalo, že prostě těch parních strojů je nasazeno víc. Oni nasadí víc parních strojů, na tom ušetří, že to koupí víc parních strojů a spotřeba uhlí rostla. Zatímco, a to se ukazuje vlastně až dodnes, práce ubývalo, jo, pro normální lidi. Takže jako jestliže mluvíme o tom, jak se těhle
klasici, staří, dnes už mrtví pánové, zabývali tou problematikou, tak si musíme uvědomit, že vlastně ta situace taky byla podstatně jiná. Ještě k těm inovacím ekologickým, vlastně třeba dieselův motor je taky jedna z ekologických inovací, protože diesel zrovna tak jako v té Británii v těch 60. letech byl zděšen tím, jak ohromně roste spotřeba ropy. A proto vymyslel motor, který by mohl jezdit na rostlinní olej, čistý rostlinní olej. Víme, že dneska můžeme prostě ty starší dieselové motory předělat na rostlinný olej. A to byla dieselová vize, že prostě nebudeme potřebovat nerostní suroviny a vrátíme se k té staré, řekněme, fyziokratické vizi, že skutečně nebudeme spotřebovat, ale budeme jenom produkovat, protože ty fyziokraté, vlastně první ekonomové, měli tu vizi, že jediná produkce je zemědělství, pro všechno ostatní je spotřeba, včetně tedy extraktivního průmyslu, včetně výroby z těch nerostných surovin, to je vlastně spotřeba. To bychom vlastně si měli uvědomit, že opravdu my tím, že vyrábíme, tak ty věci spotřebováváme. Nicméně Marx v Kapitálu píše o destruktivním kapitalistickém zemědělství. Je to vlastně úplně přesně jako ta kritika zelené revoluce ze 70. let, tak to tam přesně je. Mluví o deforestaci, o tom, jak deforestace působí povodně, o tom, že prostě lidé si neuvědomují, co činí, že vlastně těmi malými kroky otevírají dveře k velkým problémům. A o tom mluví také v dialektice přírody Bedřich Engels, který ukazuje na to, jak vlastně to naše dobývání přírody nám ta příroda vždycky vrátí a vrátí nám ho většinou v nějaké ještě horší podobě. I teď jsme zažili povodně, že to je takový klasický příběh a to, co na tom vidíme, tu diskuzi, která se odehrává, je vlastně pořád to samé a dokážeme se vybánit z těch starých kliše. Teď na britských listech jeden se socialisty spojený novinář píše o tom, že je potřeba stavět větší přehrady, větší hráze, budu zpevňovat korytaře, což jsme přece dělali. Jo, to jsme dělali a furt nám to předejítá. A jako dneska jsem čet studie nějakých německých stavařů a vodohospodářů, kteří říkají, že prostě ty hráze už jsou na hranicích, jako dál to nejde. Prostě jako je třeba si uvědomit, že na tu hráz přibližně, když jim máme dát sypanu nebo nějakou sypanu z pevninu, tak na každý metr potřebujeme 3 metry šířky. Jo, představte si to jako u Vltavy, že máme stavit takovýhle hráze, to je prostě nemožný. A nikdo se nebaví o tom, jako proč ta voda stejtá, že budeme teda, že potřeba změnit strukturu zemědělství, že třeba se začít bavit o agrolesnictví a podobných věcech, které by v tom nějak fungovaly. No a další problém, se kterým se tedy ten antropocentrický pohled potýká, a který je naprosto falešný a myslím si, že je dobrý se tady o něm zmínit, to je ta malthusiánská vize té velké populace. Jo, že prostě jsme přelidnění, můžeme říct. Jo. To přelidnění, že prostě jako tahle planeta neuživí lidstvo. Jo, já jenom, jako, aby jsme si to řekli v číslech. Když si vezmeme, že dneska je jasné, že populace se ustálí někde na 9-10 miliardách, protože ten pozitivní přírůstek se zastavil, nicméně dorůstají ty generace z těch nižších decilů, takže i když ty se nebudou jako reprodukovat nějak moc navíc, tak prostě se dostaneme někam 9-10 miliardám lidí. Tyhle lidi, kdyby si všichni lehli na zem, tak se vejdou na území Slovinska. Jo, jenom tak, jako jsme si to představili, jo, když potřebují 2 metry. Jo, není to prostě žádný velký problém. V tuhle chvíli produkujeme nejvíc potravin na hlavu, co jsme kdy vyprodukovali v historii. Bohužel ta cena, kterou za to platíme, je obrovská, protože právě ty technologické věci, které jsme k tomu použili, byly naprosto milné, ale dneska už FAO, jako Food and Agriculture Organization, což je agencie pro potraviny,
a zemědělství USN, tak i tam ty experti, což opravdu nejsou žádný radikálové, jo, ty ředitelé těch národních sekcí, tak ty říkají, že prostě používat ekologické zemědělství znamená, že bude produkovat víc potravin při udržitelnější spotřebě. Takže problém nějakého přelidnění skutečně není tím hlavním, co by nás trápilo. Navíc je třeba si uvědomit, že jako třeba mravenců na téhle planetě je asi na objem, na váhu stejně jako lidí. Jako dokážou komunikovat, pěstují plodiny a jako nevidíme takovou hrubou destrukci, jako působí lidstvo. Takže otázkou, jakým způsobem se z toho můžeme dostat. Jestli vůbec je udržitelný ten způsob života, jakým žijeme. Jestli je vůbec možné se bavit o nějakém udržitelném růstu. Jestli není jako lepší se bavit skutečně už realisticky o nějakém udržitelném sestupu a vrátit se nějakému důstojnému životu, který prostě není poznamenán tím, čemu Schumpeter říká kreativní destruktivita, to znamená, že musíme mít každý měsíc, tři měsíce nová technologická zařízení, která jsou tak super, jako moje hodinky se solárním panelem. A budeme si kupovat furt nové věci, což ovšem znamená, že někdo musí extrahovat kovy ze země, většinou teda v zemích, kde to provádějí děti, nebo třeba v Demokratické republice Kongo, protože bez toho bychom si tady dneska možná nějakou nic nepromítli, protože velká část těch součástek je vyráběná díky těm technickým kovům, které se těží ve velmi problematických oblastech. Když se baví třeba o jaderné energetice, tak je to to samé. My se bavíme o výrobě energie, bavíme se o uskladnění, ale úplně zapomínáme na to, jak vypadá ten extraktivní průmysl, který tady stojí zatím. Když se jdeme podívat do Nigérie nebo do Spojených států na území nevařských indiánů, tak tam vidíme tu přírodní katastrofu, která to doprovází. Takže tyhle věci bychom si měli nějak uvědomovat. A tím se dostáváme k tomu, že vlastně jakou vizi asi můžeme nastolit k tomu, abychom ty věci nějakým způsobem spravovali. Pak teda představa toho, že to bude organizovat nějak privátní kapitál spolu se státem, se ukazuje jako nepříliš nosná, což je ten mainstream. A bohužel jako ani u těch socialistických politiků nevidíme velký rozdíl. A to neplatí teda jenom o České republice, to bohužel jako je mainstream. Takže nad tím můžeme aspoň přemýšlet z jiného pohledu. Co je hlavní, my tady prostě na téhleté planetě, já tomu říkám, jakoby vesmírná loď Země. Jo? My se ženeme vesmírem, je nás poměrně málo, je nás tady, jako na té obrovské planetě, je nás zatím nějakých 7, bude nás tady 5 miliard. Některý lidi nemají elektriku, jo? 1,5 miliardy lidí nemá přístup k elektrice, 2,5 miliardy lidí, hlavní zdroj energie má pálení biomasy. Jo, miliarda lidí střídí do vesmíru satelity, jako je to dost nevyvážený. A to díky tomu, že ten common pool of resources, jo, ten společný poklad těch zdrojů, prostě není spravován správně. My si musíme zabývat tím, jak ty globální občiny, ty globální commons, ty globální věci, které máme, to znamená ať už nerostní suroviny, ať už vzduch, vodu, jak to budeme společně spravovat tak, aby to bylo ku prospěchu všech, to znamená jako komunita komunit, jo, nějaká kosmopolitní komunita, která tyhle věci dokáže spravovat. Ukazuje se na těch empirických studiích, že skutečně lidé, pokud dostanou ten prostor, tak jsou velmi schopni ty občiny spravovat. Nicméně právě ten problém je, že ten prostor nedostávají. Takže jako jedním z hlavních úkolů by mělo být vytvářet podmínky, vytvářet informační kanály pro to, aby ti lidé skutečně mohli co nejefektivněji ten společný
zdrojový poklad nějakým způsobem obhospodařovat. A to tak, aby docházelo k něčemu, co můžeme nazvat socioekologickým systémem. To znamená, abychom skutečně vytvořili něco jako ty mravenci, což znamená tu jejich totalitní společnost, ale jako jsou mravenci, používáme na ně tyhle antropomorfní termíny. Ale mám na mysli tu symbiózu. Prostě my jsme jenom jednou, jak jsem říkal, malinkou součástí přírody. No, není nás moc, jak jsme si řekli, jo, vešli bychom se možná někam jako do nějakého kraje tady českého všichni, kdyby jsme stáli těsně vedle sebe. A tak jako to, za to bychom si měli uvědomit, bychom si uvědomit tu odpovědnost za přírodu, ale říkat tomu odpovědnost je taky jako trochu přehnaný, protože prostě ta příroda se s náma poradí. Jo. Jako poradila se předtím s brontosaurama a teď by si poradila zase s náma. Jo. Ten problém tady není. Spíš jde o tu odpovědnost k nám a k našim dětem a těm budoucím generacím, protože ty budou mít problém, jak se s nima ta příroda vypořádá. Takže my bychom měli hledat cestu k té přírodě. A to tak, abychom nezapomněli ani právě na ten odkaz těm minulým generacím, ale těm současným, k našim blížním, jak říkáme my teologové. To znamená prostě ke všem těm, kteří tady jsou a kteří mají stejné právo na využívání těch společných zdrojů, jako máme my. A ta naše samozřejmě spotřeba těch zdrojů je obrovská. Takže vyvážený systém, který by zajišťoval důstojný život, který vypadá úplně jinak než život u počítače, u plazmové obrazovky a v autě na dálnici, to si prostě budeme muset zapomenout, že tohle je součástí důstojního života, pokud budeme chtít přežít na této planetě. Nicméně tak si myslím, že ten život může být kvalitní, možná kvalitnější než ten, který za skryté plazmové obrazovky vidíme. Takže vytvoření systému, který bude zajišťovat důstojný život a zároveň bude v symbióze s přírodou. To si myslím, že je důležitý. A k tomu, abychom toho dosáhli, potřebujeme to, abychom prostě jako lidé, komunity a globální komunita spolupracovali na správě těch společných zdrojů, které k tomu máme. Díky. Tak já bych chtěl poděkovat Tomášovi Tožičkovi za skutečně úvodní příspěvek. A teď vězte, se v galerii Transit Display zhasne podobně jako kdysi v České republice na počátku 90. let. Takže poprosím technické zázemí, aby tak učinilo a zhaslo. A ještě než se tak stane, tak bych chtěl upozornit, že částečně o tom, čeho se dotknu Tomáš ve svém příspěvku, je i brožura Hlad ve světě hojnosti, která je tady za rohem k dispozici. A teď už se skutečně dostáváme ke komentovanému promítání Hany Novákové, takže já bych si dovolil jí ještě jednou tímto uvést a předat jí slovo. Tak já děkuji Lukášovi za slovo a vám děkuji za pozvání. Já bych chtěla vyprávět ne vlastně o tom sporu, nebo o tom, co je nám obecně médii a politiky servírováno jako spor o Národní park Šumava. Ale chtěla bych spíš, doufám, že hovořím alespoň trochu k publiku, které to alespoň trochu sleduje. A já bych spíš chtěla, tohle nikdy nezažila, že by bylo nějak zvlášť tematizováno. A to je jednak retorika, kterou je problematika z mého hlediska povídce přírodovědná traktována, zejména politickým establishmentem. A potom další velice zásadní aspekt té věci, který leží na srdci ne až tolik politikům a ne až tolik ani vlastně ekologům a vědcům, kteří se Šumavou zabývají, ale spíš návštěvníkům, kteří vlastně přicházejí do Národního parku jako tabula rasa. A nemají tam žádné developerské zájmy, nemají tam žádné jiné ekonomické zájmy, ale vlastně jsou často také překvapeni estetikou toho lesa, který tam můžou spatřit.
A celé tu rétorickou část bych chtěla uvést vystoupením, které proběhlo na sklonku roku 2012 ve spolku CEP Václava Klause, Centrum pro ekonomii a politiku, kam on si přizval na takovou minikonferenci své blížní ministra životního prostředí Tomáše Chalupu, jinak představitele ODS, kterého vlastně prosadil do té funkce a byl, Tomáš Chalupa byl koněm Václava Klause od startu, byl jeho mluvčím, byl před tím, než byl ministrem životního prostředí, tak starostou na Praze 6 za ODS. A potom dalším hostem byl Jan Stráský, v té době ředitel Národního parku, dlouholetý přítel Václava Klause a jeho společník z divokých privatizačních let 90. A vlastně byl jmenován do této pozice na přímluvu Václava Klause u Tomáše Chalupy, kdy se obešlo vlastně to výběrové řízení. Takže to byl takový rodinný podnik. No a sekundoval jim ještě Ivan Brezina a jeden takový lesník ze zemědělské fakulty, ale to není podstatné. Takže to byl takový jako rodinný podnik. A vlastně pánové se tam vůbec netajili svým postojem k Národnímu parku. A já jsem si vlastně na tom příkladu, který vám pustím jako první, uvědomila krystalicky tu rétorickou složku toho, že často vlastně ti, kteří ten park chtějí de facto buď to zrušit, nebo v něm chtějí hospodařit, kteří se ho představují jako hospodářský les, tak vlastně často operují s takovými termíny, jako se stejnými termíny, jako lidé z ekologického tábora, třeba zachraňme Šumavu. Ale vlastně ty konkrétní aplikace toho, co si pod tímto pro veřejnost velice mlžícím pojmem představují, tak jsou také něco úplně jiného. Jde o to zachránit ten zelený les v nějakém jako velice řízeném celku, který třeba s biodiverzitou nemá vlastně moc společného, nemá nic společného s tím, co přírodovědná východiska tvrdí, a jsou to taková jako fakta, že to, jak vypadá les, v němž ta biodiverzita je, že je tam třeba i patro podrostu mnohem větší, tím pádem tam žije mnohem víc živočichů a toto, ale vlastně se prsí stejnou rétorikou zámeně jako ti ochránci, a pro veřejnost je to velice matoucí. No a obratný řečník Tomáš Chalupa, který celou tu konferenci uváděl, tak vlastně obdaroval svého prezidenta a uvedl to tím, co vám teď pustím. Dívejte se pozorně a zamyslete se nad tím z hlediska, jak tohle souvisí s přírodou, což je pro mě vlastně taková markanta toho, jakým způsobem tihle lidé, politici zejména, přírodu traktují vůbec. Vlastně je to velice nepřesné, nesouvisející s přírodou. Z přírody se to vlastně vůbec netýká. No a teď už koukejte. Nebudu dlouzem diskutovat. Máme tady čtveřici autorů, každý od jinot, každý v jiném postavení k tomuto tématu. Ale jsme velmi rádi, že nás navštívil ministr vlády České republiky Tomáš Chalupa. Takže pane ministře, prosím, abyste to zahájil. Pane prezidente, jestli dovolíte, my bychom zahájili s panem ředitelem trochu netradičně. My bychom vám chtěli dát dárek, ale opravdu řečeno, jsou dárky, které jsou pro radost. A tohle jsou dárky, které, já bych řekl, je trochu pro upomínku. Mnozí z vás to zaznamenali v médiích, ten časopis Šumava, který tady je o tom píše. Na Šumavě jsou takzvaní velikáni, stromy, o kterých se spekuluje, jak staré jsou. A to, co tady s panem ředitelem možná se pokusíme ukázat. Jeřez stromem, který
lidí má zajímavý příběh. No to na první pohled nevypadá, na tom stromu je nejméně, na tom řezu je nejméně 559 letokruhů. A je to podle záznamu druhý nejstarší šumavský strom. Ten starší byl pokácen v roce 1864 Schwarzenbergy. Tak na připomínku toho byl vystavován ve Vídni a v Paříži. A tento strom, který má nejméně 559 letokruhů, tak je stromem, který je starší než Kolumbův, než dobu, kdy Kolumbus objevil Ameriku. Přežil rekatolictví, přežil Bachův absolutismus, přežil nacismus i komunismus. V roce 2004 ho zahodil kůrovec. V roce 2009 jako souš podél cesty na Plašném jezeře byl pokácen a od té doby, protože na první pohled svým průměrem nevypadá, že je tak starý, tak nezbuzoval tolik pozornosti. A teprve průzkumem se zjistilo, že ten strom byl jich 350 let, protože rostl ve výšce 1155 metrů nad mořem. Nerostl, protože byl obklopen dalšími, neměl prostor pro ten růst, takže těch prvních 350 letokruhů je to kolečko uprostřed a teprve po tom, co dostal prostor díky hospodaření v lese, se rozrostl na těch dnešních 559 letokruhů, ten poslední z roku 2004. Není to dárek pro radost, popravdě, ale spíš jakési memento. No a tahle ta malá ukázka je pro mě vlastně takové exemplum toho, v jaké rovině se ten pseudospor vede. Já jsem před FAMU studovala etnozoologii, nebo dělala doktorát z etnozoologii. A to je obor, který je vlastně takový jeden z těch, které vznikly v 70. letech při zelené revoluci nebo v rámci zelené revoluce. A je to pohled na zoologii z jiné než etnocentrické perspektivy, to znamená, jak se třeba kmenové obyvatelstvo vztahuje ke klasifikaci přírody, jak to hodnotí, protože samozřejmě oni neměli Karla Linné a tohle ten systém. No a tímhle tím jsem se zabýval v Bengálsku, v parcích, kde vlastně se vedou spory takové jako víc o život, protože to kmenové obyvatelstvo je velice chudé a zároveň prostě to, ta populace, populační hustota stoupá a vlastně tam tahle ta témata, to jak jako hospodařit s národními parky, vyvstávala v takové krvavější podobě. Ale to, co jsem si z toho vzala, bylo, že vlastně národní park je něco, kdy zejména dneska, nebo když jsme se vůbec dobrali, nebo když se lidstvo v 19. století dobralo k tomu, že je třeba zakládat národní parky, tak je něco, co by měl nějakým způsobem obhospodařovávat stát a spravovat stát. A že tu péči o to obyvatelstvo kolem národních parků a to, aby se vlastně, aby ti lidé kolem parku neexplorovali park. Takže je nutné, aby to nějakým způsobem ošetřil stát. No a že vlastně jde o tu primární dohodu, že si řekneme, že Národní park má právo na existenci a že ho chceme. A podle toho se vlastně stát musí zařídit. A všude, když sledujeme, jak vznikaly Národní parky od Yellowstone až po nějaké indické parky někdy ve 30. letech, tak to takhle bylo. No a vlastně to, co je fascinující na té Šumavě, je, že tady se zpochybňuje úplně od startu vlastně to, jestli ten park má být. Není to, a to je zastíráno tím pseudosporem, totiž, že si příroda možná neporadí, že vlastně jako ten kůr, že to nejde, že to vlastně nebyl přirozený, že to není žádný přirozený les. To velice rád zmiňuje Jan Stráský, to byl jeho klíčový argument.
A že třeba, aby tam ten člověk zasahoval, což je prostě vlastně přesně to, o čem mluvil Tomáš, ten jako obrovská skupnost, velikánský antropocentrismus, ale a je to třeba přesně něco, co nedělá etnozoologie, totiž dívat se na tu přírodu, ale vlastně na všechno, ať je to, ať jsou to zvířata, ať je to les, ať je to kmenové obyvatelstvo, které třeba má jiné náhledy, než máme my, tak dívat se na to s nějakou úctou a pozorovat to, jak to funguje. No a když člověk pozoruje přírodu, tak vlastně nějaká první fakta, která všichni známe od prvouky, je, že úplně takové to lidové selské, totiž že příroda si poradí, protože ona si opravdu poradí. Když se třeba koukáme na to, jak dopadly viktoriánské stavby někde v bývalých koloniích, tak to jsou prostě dneska stavby, které když je nikdo nerekonstruoval, tak podlehly náletu stromů, které vlastně jako rozebrali, rozrušili těmi obrovskými kořeny od střechy zevnitř. A když se třeba podíváme, jak dopadl Černobyl, což je sice trochu cynický příklad, ale jako území, které bylo dlouho uzavřené a člověk tam nesměl, tak vidíme, že tam vlastně lidské stavby zarostly, živočichové tam dneska jsou a ty populace jsou dokonce jako životnější než ledas kde jinde. Paradoxně, prostě se přes tu radiaci postupem času přenesly. A když to sledujeme v menším, když třeba sledujeme, jakým způsobem, co se děje třeba se psími plemeny, jako absolutně přešlechtěným excesem, nebo holubými plemeny, nebo jinými výtvory člověka, ponecháme-li je svému osudu, tak vlastně během pár generací získáme nějakého univerzálního oříška, který je středně velký, hnědý, stojaté uši, ocásek nahoru a vlastně všude na světě, když se díváte prostě na nějaké synantropní psiska, tak to funguje stejně. To samé třeba u těch holubů, kde je možné to vidět vlastně ještě rychleji. Takže kde se bere ta totální nedůvěra v ten les, že si jako neporadí? No a je to pseudoproblém. Je to právě jako dost pseudoproblém, který dneska můžeme sledovat i u nás na Šumavě, i v případě už toho lesa, který i tam, kde byl ponechán les sám sobě, tak se obnovil v rámci toho, jak to vysvětlují biologové. Já bych do toho nechtěla vlastně vtrhávat, jenom prostě je třeba se smířit s tím, že přírodní les nevypadá tak, jak jsme zvyklí, jako stromy hezky vedle sebe, symetricky smrky, ale že jsou to i holiny, že jsou to i jezera, že jsou to hustá území, kudy ten člověk neprojde, že jsou to i vývraty, prostě vypadá to takhle. No a politici nám to servírují jako spor vědecké obce, což tak jako vlastně vůbec není, protože ve chvíli od toho roku 2011, kdy to točím, tak se všechny přírodovědecké fakulty a akademie věd postavily vždycky za ekologii v nějakých peticích. Takže je další nepochopitelný moment jakési zpupnosti, to, že vlastně politici nenaslouchají odborníkům na tu problematiku a staví se nějakým způsobem nad mě. Mně to vždycky připadá, jak kdyby člověk šel k doktorovi s tím, že mu něco chybí, dozvěděl se diagnózu a potom se vrátil domů a probíral se sousedkou, cože si to jako ten doktor vymyslel a přemyslel to nějak líp. Takže tohle naprosté nenaslouchání těm vědcům, to, že třeba Jan Stráský okamžitě po uvedení do funkce se zbavil vědecké rady a ti lidé jsou dneska v jakémsi undergroundu, je pro mě naprosto nepochopitelný přístup. No a ještě další moment toho, bizarnosti toho a specifika České republiky v přístupu k našemu největšímu národnímu parku je, že to naprosto ignoruje to, kam směřuje v tomhle smyslu Evropa, kde vlastně cílem organizací, které sdružila Wild Europe Foundation nebo Wild Europe Institute, a v roce 2009 Evropská unie přijala ty jejich premisy, na kterých se podílí všechny takové ty ekologické organizace, které znáte, jako WWF a tak dále, tak je to dosáhnout zvětšení území ponechaných přírodě, protože právě kvůli tomu, že
jak se náš život industrializuje, jak vlastně život většiny lidí je městský, tak je ta potřeba toho zmizet z těch měst a rekreovat se někde, kde je ta příroda tak nějak jako nechaná sobě a neobdělávaná člověkem, tak potřeba takovéhle přírody naprosto vzrůstá a vlastně Evropa k tomu směřuje, zatímco u nás po nastolení těch hrdinů, jako je ministr Chalupa, Jan Stráský, potom jeho prodloužená ruka, současný ředitel Mánek, je úplný opak, je vlastně jako zmenšení toho přírodního lesa. Je vlastně předtím, než tam byli tihle lidé uvedeni, tak ve všech dohodách bylo, že úloha na poslání Národního parku je ochrana nerušeného průběhu přírodních procesů a že vlastně to, o co jde na té Šumavě, mají být přírodní procesy. A to, aby někde probíhaly přírodní procesy, je možné jenom na větších územích a tam, kde prostě člověk nezasahuje tolik. A že Šumava je ochrana procesu, že to není ochrana prostě jednoho malého ekosystému, tak jak to známe třeba z nějakých menších parků, jako je Podyjí. Takže ta debata o tom, jak tam hospodařit, je úplně postavená na hlavu, protože poenta tohohle národního parku, tak jak byl ustaven a tak jak se to schvalovalo prostě, tak to třeba taky je to z roku, ne, dokonce 1999, Bavorský les a Šumava podepsali dohodu o spolupráci a tam se zavázali k tomu, že budou chránit nerušený průběh přírodních procesů, což je prostě možné jenom na velkém území. A teď se to naprosto podkopává, takže IUCN a vlastně ředitelé různých národních parků zasílají zděšené dopisy ministru Chalupovi, co se to u nás děje, vlastně nikdo to nechápe. A u nás se to prezentuje jako, že je to vědecký spor a takovéhle věci. Ještě bych chtěla srovnat zpátky k té retorice. Jednu diskrepanci, kterou si člověk, když to sleduje déle, taky uvědomí. A to, jakým způsobem postupují vědci ve chvíli, kdy se chtějí něčeho dobrat a kdy prezentují výsledky svých výzkumů a to, a co prezentují ti laici a nějací politici. Je to třeba to, jak to traktují, je vlastně veliký rozdíl v přesnosti. Když třeba Hana Šandručková, paní profesorka z Jihočeské univerzity, která vydala publikaci tenkou, velice brilantní, přesnou, plnou dat, publikuje tuhle knížku, která prostě slouží jako prvouková učebnice, tak se tam ohání těmi daty, mnoha citacemi, spolupracoval na to kolektiv autorů od palinologů, kteří vycházeli prostě z 20-letých pilových analýz a aby zjistili, že Šumava měla prostě z kulminace toho, kdy tam byl les a propady toho, kdy tam nebyl les. A vychází to z nějakých výzkumů, je to velice neemotivní, jsou to prostě vlastně samá data. A to, jakým způsobem postupují jejich oponenti, kdy jsou to jako veliké emoce a rétorické, prázdné rétorické figury. No a na téma těch jako čisté, pusté emoce bych chtěla ukázat několik fotografií z novin, které vycházely v době, kdy byla blokáda na Šumavě před 2 lety, kdy začaly vycházet podporované podnikatelem Františkem Taliánem noviny Naše Šumava na křídovém papíře, které byly také jako snůška prostě velmi emotivních článků. A jako reklama tam vycházelo například toto. Což ve chvíli, kdy to člověk srovná s daty, které prostě zaštiťují vědci nejen z Jihočeské univerzity, ale i z Přírodovědecké fakulty v Praze a prostě jsou to velké týmy a jsou to fakta, tak je to prostě něco neporovnatelného a vlastně mám za to, že to mluví samo za sebe. Tady máte další exemplar. Prostě tohle to vycházelo v době, kdy bylo našimi politiky prezentováno dění na Šumavě jako ti šílenci, kteří se na Šumavě přivazují. No.
Další moment té retoriky, kterou používá vlastně politická lobby, je to, škoda, že nežije Susan Sontagová, že se nikdy nezajímala o přírodu, ale vlastně je to retorika boje. Je nám to prezentováno vlastně neustále nějakými válečnými metaforami a přirovnáními jako boj o Šumavu, boj s kůrovcem, kůrovcová kalamita tisíciletí, což je velký bizár, to je prostě něco, co je úplně nepodložené nějakým jako výzkumem, za tímhle nestojí žádní palynologové a palynologové, ti, co zkoumají vlastně usazeniny pilu v různých vrstvách země, tak jsou jediní lidé, kteří jsou schopni říct prostě, jak ty jednotlivé kulminace postupovaly a kdy na té Šumavě co rostlo, kdy tam ty smrky byly, kdy tam ty smrky nebyly. Takže vlastně za figurami, jako je kůrovcová kalamita tisíciletí, žádní palynologové nestojí. Palynologické výstupy najdeme prostě u paní profesorky Šantručkové v knížce. No a poslední, jo. A já vám pustím ještě několik, je to takové teďko frčí na sociálních sítích přiznání různých lidí. Tak tady je přiznání Václava Klause na téma, jak to vlastně s tou Šumavou myslí, což je vzhledem k tomu, že on je ten, kdo dosadil ministra Chalupu do úřadu. Mimochodem ministr Chalupa zrušil v úřadu knihovnu, odbornou knihovnu a vlastně vyházel lidi, kteří nějakým způsobem byli ekologicky erudovaní a dosadil tam svoje spolustraníky z ODS. Tak tohle je přiznání Václava Klause, jaký má vztah k národním parkům. Jaká újma, jestli se to uměli aspoň nějakým způsobem definovat, aspoň slovem, jaká újma na svobodě, životě, zdraví, majetku by vznikla každému občanovi, kdyby ten národní park se zrušil? No, to je revoluční, to já jsem myslel, že tady máme jenom reformistický seminář a tady je výzva k revoluci, tak to je něco úplně jiného. No, já myslím, že nás mnoho, kteří si myslíme, že nemají být takovéto národní parky. Tady je ta dáma v druhé řadě. Ještě vám pustím Tomáše Chalupu, kdy vlastně tohleto už je mnohem rafinovanější věc, která si myslím, že vede k obrovskému mlžení a zmatení veřejnosti. A to téma, že ten les na té Šumavě není přirozený, takže vlastně není proč ho chránit. A vlastně tím se říká, že on není teďko přirozený a vlastně tam není co chránit. A úplně se ignoruje ten fakt, že jde o ty procesy, které tam mají probíhat, že je to ochrana nějakého jako systému, nějakých dějů, které se mají udát, aby tam vůbec jako že se sleduje prostě ději, že se nesleduje status quo, že to není boubín, ale že je prostě třeba, aby tohle bylo větší, aby tam byla třeba teritoria pro i větší savce, aby tam mohl být ten rys, anebo zcela blasfemicky, aby tam mohl být třeba i ten vlk a tím pádem tam se tam obnovil prostě celý ten řetězec. Já myslím, že každý z nás vnímá kolem nás tu debatu nad tím, zda se má či nemá zasahovat. To, co vidíte na tom obrázku, je popis toho, co říká zákon. Tedy zákon, který popisuje, co je funkce lesa, co se od něj očekává a co je jeho poslání. A je to zákon nikoli lesnický, ale ochraně přírody a krajiny. Dává mu funkci a říká, že les se musí chránit. Dovolte mi krátce se zmínit vlastně, jakým způsobem je to s tím kůrovcem. Nechci se nikoho z vás dotknout, ale popravdě řečeno přiznávám, že když jsem přišel na ministerstvo, tak jsem nevěděl, jak kůrovec vypadá. A byl to takový jed, když všichni o něm mluví, ale nikdy ho nikdy neviděl. Tedy takto zhruba je popis toho, jakým způsobem ten malý brouček, dorůstající maximálně 5 mm, vypadá, jakým způsobem vlastně funguje ten
ten jeho útok na stromy. Je třeba říci, že kůrovec je přirozenou součástí lesa a že záznamy o něm, aby to vyjde dál, jsou postaletí, ale je přirozenou součástí přirozeného lesa a proto také se s ním ten přirozený, nikoli monokulturní les, dokáže poradit. Jak? No, to je prostě pořád do kolečka vlastně se vychází z toho, jak má vypadat hospodářský les, nebo jak vypadá. Prostě les má být zelený, lesy na Šumově jsou monokultura a já se do tohohle vůbec jako nebudu pouštět, ale vlastně to, že to tak není, je zjevné pro kohokoliv, kdo tam přijde pozorovat a ne už vlastně hlásat nějaká stanoviska, která má prosadit. Potom ještě já asi, protože jsme trochu jsem ve skluzu s časem, tak vynechám Jana Stráského, co si myslí o pralese, že by vlastně, že on si myslí, že lidé, kteří chtějí vidět prales, tak mají jednobolivě a že my tady nepotřebujeme takovéto parky. To je velký revolucionář. A takže jenom ještě k té estetice, aby to nepřišlo zkrátka, pustím vám poslední ukázku, ale omlouvám se, že je to v angličtině, není to podtitulkované, ale je to z nedávné návštěvy Tobyho Aykroyda, což je zakladatel toho, té instituce Wild Europe Institute, která vlastně prosazuje to, aby v rámci celé Evropy bylo těch přírodních území víc. A vidí to jako jedinou záchranu pro člověka přemnoženého a pro člověka městského. A Toby Aykroyd vlastně přijel na Šumavu. Tu Šumavu si několik dní procházel, vlastně všechny ty zóny, aby viděl, o co se vlastně zasazuje. Takže když to srovnáme třeba s návštěvou Miloše Zemana, který tam prostě se proletí, anebo tam přijde a řekne, tady ten malý smrček, to mě stejně nezajímá, protože ho stejně jednou sežere kůrovec. Tak prostě Toby Aykroyd si to celé prošel a on se nějakým způsobem vztahuje k té otázce, jak si tříbit estetické vnímání, které se vlastně proměnilo. Dřív byl vlastně les vnímaný jako něco nebezpečného nebo divočina vůbec a dneska už by to mělo mít nějakou jako jinou úlohu. A srovnává to s kulturními emanacemi různými a tím, proč když jsme schopni vlastně přijmout nebo úplně fluktuovat mezi směry od středověkého umění až po kubismus, až po různé avantgardy a v umění nám to nečiní potíže, tak proč lidé, nebo že lidé by se vlastně měli kultivovat v tom, jak vnímat různou přírodu a to, že ne každý les je prostě ten zelený vzrostlý les, kde jsou všechny stromy stejně velké, kde není ten podrost, kde vlastně nežije moc těch zvířat a že je nejvyšší čas nějakým způsobem tuhle tu velikou kultivovanost člověka, kterou má pro kulturní statky, rozšířit i na tu přírodu. A tím bych skončila. I know some people might find this sort of view rather forbidding. And conventional idea has it that forest has got to be green and intact and all alive. But to me this is a fantastic landscape. It's spectacular. It's unusual. It's very different to anything else that you find in so many parts of Europe. And I think on the one hand that actually makes it a very potent tourist attraction. Literally, I think people will be very interested to come and see this sort of landscape. Particularly when they know that it's all part of a cycle of renewal and natural regeneration. But I also think there's a strong cultural and artistic flavor to it. It makes people challenge and revisit their preconceptions about forest, about what everyday facets of their life should look like. And if you think in an artistic setting, then people would be quite happy to accept completely different types of art. If you go from, say, Impressionism to Cubism to abstract without thinking twice, this in a way is the equivalent. Why can you not change your mindset from feeling that a normal green forest is normal to seeing that a mixture of dead trees and live trees as part of a regenerative cycle is also normal? And I think to be able to get that message across is actually immensely exciting.
And it's also at the heart of what could be a major brand of real nature tourism. Já bych ještě chtěla dodat, že to by Aykroyd byl iniciátor té petice 72 ředitelů národních parků a různých hlavních institucí přírodovědeckých fakult a tak z celé Evropy, kteří podepsali tu petici, kterou zaslali ministru Chalupovi, ať se pro Krista Pána probere, že tady máme něco velice vzácného a že to ničí a že je to vlastně naprosto v nesouladu s tím, kam směřuje celá Evropa v ochraně přírody. Na tím bych skončila. Já velmi děkuji Hance jakožto druhé řečnici a teď bych opět se obrátil na technické zázemí, aby rozsvítilo. A vás, publikum, bych chtěl upozornit, že ti z vás, kteří po rozsvícení nenajdou některé ze svých věcí, se mohou hlásit potom u organizátorů dnů antikapitalismu. Ještě jednou děkuji za celé povídání, které nebylo jen o malém broušku, jak to poeticky nazval pan ministr životního prostředí. Ti z vás, a předpokládám, že všichni, které zaujala řeč Hany Novákové, tak bych odkázal na jiný článek, jak se les pokusil vrátit údel, který vyšel v Solidaritě a je k dispozici na webu, kde vlastně hodně píšeš o tom, jak jste se snažili zepřít tomu, co tedy přednedávnem došlo, a to je tedy ten nový zákon o národním parku. Takže na to bych rád odkázal. Tím jsme se dostali k první z těch kauz, jak jsem naznačil hned úvodem, tedy k Šumavě. A teď nezbývá, než dostat se k druhé avizované kauze, která je spojovaná především se severní částí České republiky, a dal slovo Jaroslavu Hramostovi, který by nám měl říct něco o tom, jak to tedy je s tím prolamováním těžebních limitů na severu Čech. Já děkuji Lukášovi za slovo a chtěl bych také poděkovat organizátorům za pozvání. A svůj příspěvek bych začal tím vlastně kampaní firmy Čepco, která na začátku letošního roku na severu Čech proběhla. Tato kampaň byla vlastně, jejím hlavním motem bylo zachování, ne zachování těžebních limitů, ale jejich porušení. A vlastně hlavním motem této kampaně bylo, že díky zrušení limitů těžby uhlí na severu Čech vzniknou nová pracovní místa. Vlastně to hlavní moto té kampaně bylo severočeské uhlí dává práci nám i vám. Což přijde vlastně, mi přijde docela vtipné s poukazem na to, že v 90. letech firma Čekoul díky vlastně zrušení některých částí těžby na severu Čech propustila více jak 30 tisíc zaměstnanců. A tato vlastně firma nám chce dnes hlásat něco o zaměstnanosti na severu Čech. Ekologické organizace poukazují na to, že tím, že by se zrušily limity na severu Čech, by nová pracovní místa vlastně vůbec nevznikla. Vlastně hlavní důl československé armády, který leží u Horního Jiřetína, tak tam dělníci nebo zaměstnanci firmy Čepkoul mohou uhlí těžit až do roku 2020 a v ostatních dolech až do roku 2035, takže zánik pracovních míst není otázkou krátké.
krátké doby, ale spíš dlouhodobou. Navíc právě třeba Jan Rovenský z organizace Greenpeace poukazuje na to, že zrušením limitu těžby by žádná pracovní místa nevznikla. Možná tak by vzniklo pár pracovních míst pro uklízečky anebo nějaké manažery, ale pro zaměstnance, kteří by těžili přímo uhlí, nová místa nevzniknou. Hlavní vlastně otázka té nezaměstnanosti je i důležitým bodem pro krajskou vládu, kterou vede Komunistická strana Čech a Moravy spolu se sociální demokracií, přičemž hejtman Oldřich Bubeníček poukazuje na to, že kdyby limity nebyly zrušeny, tak by právě tím o mnoho víc narostla na severu Čech nezaměstnanost, která je i dnes celorepublikově vlastně o dost vyšší, přes 12%. A tím vlastně se snaží legitimizovat to, že chce prolomit limity těžby. Přitom vlastně například Jiří Dienstbier z ČSSD se stavil v Senátu proti prolamování těžebních limitů a byl jedním z hlavních strojců toho, že novela o zachování těžebních limitů na Mostecku prošla levicovým senátem. Ještě abych se vrátil teda k tomu, jaký názor má krajská vláda na porušování těžebních limitů. Kraj se vlastně staví proto, aby limity byly spíše zrušeny. ČSSD je v tomto velmi nejednotná. Jedna z jejich částí se vlastně staví proto, aby proběhlo krajské referendum, ale druhá část, která má vazby na hnědouhelní firmu Czech Coal, je spíš proto, aby limity byly zrušeny. Vlastně v ČSSD by teď v červnu měla proběhnout debata o tom, jak se bude celorepublikově ČSSD k limitům stavět. Přičemž vlastně možná budoucí ministr životního prostředí Vladimír Špidla se podle mých zdrojů staví spíš pro to, aby proběhlo na severu Čech referendum, ale v ČSSD je velmi silná právě ta část, která má vazby na hnědouhelné společnosti a bude se snažit zabránit tomu, aby právě to referendum proběhlo, protože většina severočeských obyvatel se staví pro zachování limitů. V Horním Jiřetíně například proběhlo na začátku minulého desetiletí referendum právě o limitech těžby, přičemž 97% obyvatel Horního Jiřetína se vyslovilo pro zachování těžebních limitů.
těžební limity se horního jeřetina dost dotýkají, protože pokud by tyto limity byly prolomeny, tak vlastně 1500 obyvatel horního jeřetina by se muselo stěhovat. Horní jeřetin by byl zbořen. Stejně tak se limity těžby uhlí dotýkají Litvínova, protože pokud by těžební limity nebyly zachovány, tak se v dohledné době vlastně ta hnědouhelná šachta dostane až v blízkosti Litvínova a tím ohodně zvýší vlastně prašnost toho prostředí v okolí Litvínova, která už je dnes dost vysoká. Pokud vlastně se podíváme na to, jak se na situaci dívají další ekologické organizace, tak například Hnutí Duha v roce 2006 vydalo společně s Přírodovědeckou fakultou místní univerzity práci, která ukazuje na to, že útlum těžby hnědého uhlí by nevedl ke zvýšení nezaměstnanosti, protože pokud by se důraz přenesl na například větrné elektrárny v okolí Chomutova, tak by pracovní místa o dost vlastně narostla i vlastně pracovní místa, která by vznikla zrušením limitů těžby, tak by byla o dost menší než ta, která by vznikla rozvojem větrných elektráren na severu Čech. Tím bych asi ukončil můj příspěvek a dám slovo Lukášovi. Já děkuji Jardovi, ostatně které se mi namysl, nevidím důvod, proč by uhlobaroni, kteří stojí za kampaní Czech Coalu, když tolik stojí o vytváření nových pracovních míst v dolech, nemohli právě v dolech vykonávat veřejně prospěšné práce, možná ještě společně s některými zástupci z politických reprezentací. Teď mi ještě dovolte vyzvat ty z vás, kteří postáváte, a zejména ty z vás, kteří jste třeba více než 3 dny nespali, což se teď může stát i ministrovi financí, abyste se posadili na těch sedadlech či židlích tady vpředu a nemuseli namáhat svoje dolní končetiny. Čili my jsme se teď přes tu úvodní kritiku prometeovského mýtu Tomáše Tožičky dostali přes kritiku kůrovcového mýtu v podání Anny Novákové až ke kritice těžebního mýtu v podání Jardy Chramosty. A teď už se dostáváme k velkému finále a měli bychom se tedy, a to je nelehká úloha pro Lukáše Likavčana, dostat poněkud k tomu, jak tohle řešit, třeba i v souvislosti s těmi energetickými výzvami, na které narazil Jaroslav Chramosta. Lukáši, je to tvoje. Ďakujem pekne za slovo a ďakujem za pozvanie. Tak priateľia, ja som vzdelaným filozof a to si prosadne odpustím. Proste som predestinovaný k tomu, aby som to svoje filozofické zázemie dostával aj do takýchto tém. A Bertrand Russell hovorí, že triviality patria proste do veľkej časti filozofického myslenia, proste, že filozofické myslenie je väčšinou o trivialitách. A ja začnem práve tiež veľmi triviálnou tézou. To je proste úplne jednoduchá rovnica, že ekologické je sociálne. To je proste nejaká esencia tej teórie Melónu, toho, že zelená je červená. A aby som nejak začal, a istotne existovali doby, kedy znečisťovanie prostredia a jeho násilné pretváranie podľa obraze človeka neboli tak problematickými, a to ani zo sociálneho, ani z ekologického hľadiska. A boli to väčšinou od obja, keď tu človeka nebolo.
To už však dnes ani zďaleka neplatí. Naopak, s rastúcou intenzitou a sa z nášho nešetrného prístupu k globálnemu ekosystému stal úplne najzásadnejší problém, akému snáď kedy ľudstvo čelilo. Tento problém má ďalekosiahle sociálne dopady a ľavicová politika sa musí stať zelenou, pokiaľ má záujem ďalej efektívne hájiť svoje princípy a implementovať ich v politickej praxi. Ja by som veľmi rád toto nejaké všeobecné tvrdenie o tej spätosti ekologického a sociálneho ozrejmil. Ozrejmil na veľmi konkrétnom príklade, ktoré je zároveň príkladom riešenia toho, čo sme tu hovorili predtým, a je to práve prechod na zelenú energetiku a dopady sociálnej sféry na prechod, pri prechode na zelenú energetiku. Tie dopady, ktoré chcem vypichnúť, sú tri. Je to jednak cena energií, potom je to zamestnanosť, o ktorej hovoril tuto pred chvíľkou tiež môj spolurečník, a po tretie je to decentralizované vlastníctvo a distribúcia elektrickej energie. Na to, aby som mohol hovoriť o zelenej energetike, je nutné uvedomiť si, aké si pozadie toho, prečo je vôbec potrebné na zelenú energetiku prejsť. Kedy si sa hovorilo o tom, že na to, aby sme mohli mať udržateľný život na tejto planéte, stačí, aby sa úroveň CO2 v atmosfére ustálila na hodnote 550 ppm. Proste tá hodnota vyjadruje to, koľko častí CO2 na milión proste prípada proste to CO2. Túto číslo si niekto vymyslel z hlavy tak, že zrátal, že 275 ppm bola hodnota na začiatku industriálnej revolúcie a povedal si proste, že ten dvojnásobok je asi tak zhruba to, čo odpovedá tomu stavu, ktorý je ešte udržateľný s tým životom na Zemi, ako ho poznáme. Neskôr prišli štúdie a tá najzásadnejšia zo 70. rokov od Jima Hansena z NASA hovorí o tom, že so životom na Zemi je zlučiteľný v tej podobe, v ktorej tu je v súčasnosti hodnota 350 ppm. V súčasnosti v roku 2013 je táto hodnota na úrovni 400, čiže sme už prekročili túto hranicu a tým pádom môžeme čakať reálne dôsledky a tie dôsledky sa v podstate už dostavujú a videli sme to aj v poslednej dobe, aj v nedávnej minulosti. Čo sa týka tejto hodnoty 350 ppm, tak sa o nej ešte pred chvíľu zastavím. V roku 2009 v Nature vyšla štúdia, ktorá hovorí, že už hodnoty mierne prekračujúce tú úroveň 350 ppm sú neslučiteľné pre život a nie sú zlučiteľné s ekologickými systémami, ktoré sa vyvinuli v prostredí neskorých štvrtohôr, čo sú vlastne relatívne mladé ekosystémy, v ktorých sa vytvorili naše súčasné ľudské spoločenstva. V Science v tom istom roku vyšla ďalšia štúdia, ktorá hovorila o tom, ako vyzeral svet, keď naposledy to bola podobná hodnota CO2 v ovzduší. Bol to 20 miliónov rokov dozadu, hladiny svetových morí boli v tom čase o 30 metrov vyššie a teplota bola vyššia o 10 stupňov. Pre ilustráciu, zostup hladiny o 30 cm by v Číne znamenal zatopenie územia o rozlohe ČR. A je dôležité uvedomiť si, že pobrežné línie sú tie najhustejšie osídlené. Čiže stačí proste 30 cm na to, aby sme si zatopili v tých pobrežných líniach veľkú časť svetovej populácie. Toto sú poznatky, na ktorých sa nezhodujú už iba ekológovia, ale dokonca už na ne pristúpili aj také kapitalistické inštitúcie ako PricewaterhouseCoopers, Svetová banka alebo Medzinárodná agentúra pre rozvoj energetiky. Čiže existuje tu už nejaký spoločenský konsenzus na tom, že proste sme v malérii. Ďalšia ilustrácia, ktorú by som vám chcel poskytnúť, je hodnota 650 ppm, ku ktorej by sme sa mali reálne dostať na konci roku 2100. V tomto čase by sme mali mať teplotu na Zemi o 7 stupňov Celzia vyššiu. A to, pokiaľ si dobre pamätám, tak už pri tých 10, keby sme mali tých 10 stupňov, tak by sme sa v podstate dostali do toho obdobia pre 20 miliónmi rokov. Prosím, mali by sme tu štádia, v ktorých jednoducho by tu vyhynovali v podstate väčšina živočíšnych druhov. Moria by začali fungovať na veľmi jednoduchých mechanizmoch a väčšina rýb, biodiverzita morská by sa úplne stratila a mali by sme v mori akurát kopec medúz,
které by tam plávaly a byly by jediné schopné přežít v tom rudimentárním ekosystému, který by se do těch morí vrátil. Co je ale podstatné z toho sociálního hlediska, co je podstatné z hlediska nějaké politiky, lavicové politiky, jsou humanitární důsledky klimatické změny. V prvom rade úbytok poľnohospodárskej pôdy, který klimatickou změnou nastane a už nastává, znamená zvyšovanie cien obilnín. Keď třeba v Rusku zhorí obilné pole, tak to zvýší cenu ryže a chleba na Haiti, protože s různými obilovinami, jako jačmeň, ovoz, alebo hlavně ryža, která je nejdůležitější živinou pro 2 miliardy lidí, se obchoduje jako s jednou komoditou, čo je výhodné pro současných velkých výrobců potravin, protože zdanlivo nesouvisiace udalosti v různých kútoch světa mají vplyv na ceny jejich výrobků. A ak teda reálně nastane tak velká potravinová krize, jako se čaká, a to v důsledku úbytku dažďov a vody, tak to dažďov a vody v riekách, tak to ohrozí hlavně malých poľnohospodárov. A to v prvom rade v tých oblastiach, ktorých je to drobné poľnohospodárstvo, české zemědělství najviac rozšírené, a to v tropoch a subtropoch. Druhá dôležitá vec okrem potravinovej krízy je zostup tropických chorôb. Je to jednak malária, ktorá môže postihnúť nové územia, na ktorých žije až 440 miliónov ľudí. Horúčka dengue, ktorá už prišla aj do Česka, na Južnú Moravu, prenedávno sa tam údajne objavil komár, ktorý práve roznáša horúčku dengue, tak môže v dôsledku globálnej zmeny klímy zasiahnuť o 70% viac ľudí, než v prípade, že by sa klíma neoteplovala. A v neposlednom rade je to dôležitá humanitárna otázka, a to otázka utečencov, čiže uprchlíkov. Napríklad India by sa v prípade klimatickej zmeny musela postarať o milióny nových utečencov z Bangladeša. A teraz poďme k tej samotnej energetike. Fakty sú také, že v súčasnosti energetický mix v Českej republike predstavuje takú svetú trojicu uhlia, plynu a jadra. A obnoviteľné zdroje sú v tomto smere marginálne. Cena energií. Čo sa stane s cenou energií, ak prejdeme na zelenú energetiku? Ten optimální energetický mix, tvorený obnovitelnými zdrojmi a doplňaný maximálně o kompatibilné konvenčné plynové elektrárně, dokáže tlačit ceny energií výrazně na to. Už dnes se obnovitelné zdroje podílají na znižování tržné ceny elektrické energie. Problémem je však to, že trh s elektrinou je výrazně deformovaný masivními dotáciami do jadrového a fosilného průmyslu, čím sa vytvára zdanie konkurencieschopnosti týchto konvenčných zdrojov s obnoviteľnými zdrojmi. Určite si všetci spomínate na to, ako sme boli rozostrašne varovaní, že ak Nemci odstavia jadrové elektrárne v Nemecku, tak to povedia k celoplošnému zdraženiu elektrickej energie. A to aj v iných zemiach než v Nemecku, teda konkrétne napríklad v Česku. Skutočnosť je však presne opačná. Ceny elektriny na trhu v Nemecku od roku 2001 klesajú. To můžeme jít rostou. Prosím? Domácnosti rostou. To je způsobené takto. Ta trhová hodnota klesá. Otázkou je potom ta cena pro koncových spotřebitelů. Ta cena pro koncových spotřebitelů je tvorena... Ta cena pro koncových spotřebitelů je tvorena ještě dalšími položkami, než iba to čistou tržnou cenou. A to kvůli tomu, že třeba musí platit za distribuci té elektriny, a musí platit další různé poplatky distributorům. Pojďme zpět k tým číslám. V novembri 2012 v Německu činila trhová cena energie číslo 43,9 eura. Vo Francúzsku v tom isté, v té době bylo to 49,2 eura. Sú to veľké obchodné ceny teda, čo dobre upozornil pán na to, že ceny pre koncových spotrebiteľov sú iné a proste fluktujú. Fluktujú proste v prípade OZL troška viac. A to si asi necháme na diskusiu, to pomôže úplne potom vysvetliť ten mechanizmus tého výpočtu ceny energie je relatívne zložitý. Poďme späť k veci. Ako je možné, že v Nemecku ide tá elektrina dole a vo Francúzsku hore? Je to strašně zjednoduším, je to naozaj iba o tom, že Francúzi z velké části využívají právě tu jistou světu trojicu, jako v Česku, a to uhlí, plyn a jadro. A Francúzi jsou velmi jadrová krajina v tomto směru. Musíme si uvědomit to, že ty konvenčné zdroje
sú neobnoviteľné, ale hlavne ťažkopádne a drahé. Keď máte treba ten jadrový blok, tak on sa 7 dní musí zapínať, potom zase ďalších 7 dní vypínať. Pokiaľ si chcete nejak rozumne manažovať a manažovať, aké proste, koľko tej elektriny vytvorí ten treba jadrový reaktor, tak môžete to robiť vo veľmi malej miere a je to prakticky nemožné. Zatiaľ, čo keď máte ten veterník alebo ten nejaký solárny panel, tak ono to proste vypnete. A môžete to vynikajúcim spôsobom manažovať. Tým chcem ilustrovať jednu dôležitú vec, a to tu, že tie konvenčné zdroje elektrické energie... Víte, poručíte... Do diskuze, prosím vás. Potom poručíme všem. Tie konvenčné zdroje elektrickej energie fungujú na radikálne odlišných princípoch než tie obnoviteľné a sú do veľkej miery navzájom nekompatibilné. Z toho dôvodu budeme musieť skôr urobiť jednoduchú, proste dostaneme sa na rozcestie, budeme sa musieť rozhodnúť buď alebo. Buď proste pôjdeme ďalej tou šialenou cestou tých konvenčných zdrojov, alebo nastolíme nejakým spôsobom prechod k obnoviteľným zdrojom. A to hlavne z toho dôvodu, že pokiaľ budete dokopy kombinovať tie obrovské masívne bloky uholných a jadrových elektrární s tými obnoviteľnými zdrojmi, tak budete spôsobovať blackouty, budete proste spôsobovať výpadky sieči, tam jednoducho proste on to nejde dohromady. Keď nedokážete proste manažovať také obrovské výkyvy, aké budú v takýchto hybridných sieťach vznikávať, vy proste musíte proste urobiť to rozhodnutie buď alebo, to je úplne zásadné. Aby som postupoval ďalej a išiel o tým cien energií v druhej dôležitej oblasti, a to pracovným miestam, tak je to jeden triviálny fakt. To je úplne triviálny fakt. Pokiaľ by sme prestali vykoristovať zeme tretieho sveta, začali sa orientovať na sebestačnosť, napríklad v otázke energetiky, vytvorili by sme viac pracovných miest. To je triviálny fakt. Menej triviálny fakt je následovný. Obnoviteľné zdroje sa ukazujú mať veľký potenciál pri tvorbe nových pracovných miest viazaných na konkrétnu lokalitu, čo pomáha obnove zamestnanosti v oblastiach často odsúdených na migráciu obyvateľov za prácu do iných miest a regiónov. Napríklad najväčší veterný potenciál majú oblasti severozápadných Čiech či strednej a severnej Moravy. To môžem demonstrovať na príklade Francúzska, kde by sa za predpokladu zvýšenia podielu výroby elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov na 20% vytvorilo 240 tisíc nových pracovných miest. A úplne netriviálny fakt je nasledovný. Každý milión eur investovaný do úspor elektrickej energie a vytvárania energetickej sebestačnosti a energetiky z obnoviteľných zdrojov produkuje 12 až 16 pracovných miest na plný úväzok. Zatiaľ, čo každý milión eur investovaný do jadrovej energetiky len 4,5 miesta a do uholnej len 4,1. Toľko k zamestnanosti. Môžeme si teda urobiť obrázok asi taký, ako tu bolo pred chvíľkou aj nastínené, že pokiaľ by sme treba z miesto toho, že budeme ťažiť hnedé uhlie, vysoko nekvalitné hnedé uhlie, ktoré navyše, to je proste strašne zastaralý výmysel páliť hnedé uhlie, proste tá efektívnosť toho fyzikálneho procesu, ktorý tam vzniká na tom hnedom uhlí, je strašne nízka. Proste všade sa aspoň páli to či jedno uhlie, ale proste hnedé uhlie páliť je vyslovene nezmyselné. Mohli by sme miesto toho treba postaviť zo pár tých veterníkov, zo pár tých solárnych panelov a možno by sme nakoniec prišli do momentu, v ktorom by v tých najviac postihnutých miestach Českej republiky bolo menej nezamestnaných ľudí než predtým, a to aj za toho predpokladu, že sa tie doly zatvoria. Posledný bod energetiky, o ktorom by som rád troška hovoril, je práve decentralizácia výrobných prostriedkov, ktorá ide v ruka v ruke s prechodom na obnoviteľné zdroje. A ako som tu už pred chvíľou hovoril, tie konvenčné elektrárne sú do veľkej miery nekompatibilné s obnoviteľnými zdrojmi a fungujú na principiálne odlišných zákonitostiach. Napríklad som už spomínal s tým, ako tie jadrové elektrárne sú proste ťažkopádne, ale tie i výkony inštalované tých konvenčných zdrojov sú spravidla vlastnené veľkými energetickými spoločnosťami, vytvárajú nejakú hegemóniu v oblasti jednak tvorby cien tej elektrické energie, jednak v distribúcii tej elektrické energie a v podstate odtrhujú bežného občana od hociakej možnosti sa na rozhodovanie o tom, ako sa bude tá energia vyrábať a spotrebovávať, podieľať. Prechod
obnoviteľné zdroje znamená prechod na decentralizovaný model, kedy sú malé lokálne elektrárne základnými stavebnými kameňmi tohto systému. Dôvodom je hlavne manažovateľnosť výkyvov, o ktorej som už tiež hovoril. Proste keď máte viacero malých výkyvov, tak ich manažujete oveľa lepšie, ako keď vám to skáče takto hore-dole zo šialených vysokých čísel. A v tomto momente sa zdá veľmi vhodné využiť družstevný model vlastníctva, poprípade samozásobiteľstvo. Premena siete výrobných vzťahov a praktické zrušenie súkromného vlastníctva výrobných prostriedkov elektrickej energie je v podstate nahradenie nejakého súkromného vlastníctva vlastníctvom sdielaním. Keď sme kedysi lavica 20. storočia snívala o nejakých poľnohospodárskych družstvách, tak tá lavica 21. storočia by mohla kľudne snímať o energetických družstvách. Je to v podstate iba implementácia princípov priamej demokracie do praxi a do čo najširšieho spektra rôznych oblastí. A v neposlednom rade sa tu jedná utnutie nadvlády energetických korporácií nad cenami elektriny a jej výrobou. Aby som nejak ukončil tento svoj vstup, ktorý možno vyvolal troška zvláštne reakcie, tak chcel by som z jednej útlej knižky ocitovať jednu dôležitú pasáž. Prastaré národné priemyslové odvetvia boli zničené a sú ešte stále denne ničené a vytlačované novými priemyslovými odvetviami, ktorých zavedenie sa stáva pre všetky civilizované národy životnou otázkou, takými odvetviami, ktoré už nespracovávajú domáce suroviny, ale suroviny dovážené z najodlahlejších kútov zemegule a ktorých výrobky sú spotrebované nielen vo vlastnej zemi, ale hneď na všetkých svetadieloch. Miesto starých potrieb ukajaných výrobkami vlastnej zeme vznikajú potreby nové, ku ktorých ukoreniu je treba výrobkov najvzdialenejších zemí a klimatických pásiem. Miesto starej miestnej a národnej sebestačnosti nastupuje všestranný styk a všestranná vzájomná závislosť národov. Rýchlym zdokonalovaním všetkých výrobných nástrojov a nesmierne zjednodušenou dopravou strhuje buržoázia všetky národy na dráhu civilizácie, nutí všetky národy, aby u seba doma zavádzali tzv. Civilizáciu. Skrátka, tvorí si svet podľa vlastného obrazu a podoby. To je z manifestu komunistickej strany zo strany 24 až 25. Spoločnosť snahou ekologického a sociálneho hnutia by malo byť toto pretváranie sveta podľa obrazu tzv. Civilizácie zvrátiť smerom udržateľnej spoločnosti založenej na sociálnom zmiere, ktorého nutnou podmienkou sa v kontexte dnešnej doby stáva zachovanie a rozvíjanie takého životného prostredia, ktoré je zlučiteľné s udržaním ľudského spoločenstva na tejto planéte, ktorú sa už niektorí autori, napríklad Bill McKibben, ani neodvážujú nazývať menom Zem. Parafrázujúc výrok pana Ardina z úvodu jeho článku Tragédia zdieľaných statkov z roku 1968, riešenie problému globálneho oteplovania nemá žiadne technické riešenie, čím nadväzujem na Tomášovu kritiku zelenej ekonomiky. Nemôžeme si myslieť, že bude úplne stačiť, pokiaľ si počkáme na lepšie technológie, ktoré tento problém vyriešia za nás. Zuvažovanie o riešení globálnych ekologických problémov je nutné vymiesť ducha neviditeľnej ruky trhu a prejsť fundamentálnou zmenou základných etických princípov, na ktorých naša spoločnosť stojí. Je do nich nutné vložiť ohľad v prostrediu, v ktorom žijeme, je nutné, aby bolo sociálne a ekologické hnutie jednou stranou tej istej mince. Ďakujem. Já velmi děkuji Lukášovi za tu poslední tečku i s tou citací z inkriminovaného manifestu komunistické strany, která mnohé myslím překvapila tou aktuálností. A jak už se ukázalo tady podle těch reakcí publiku, tak se zdá, že za chvíli se dostaneme k jádru věci. A k jádru myslím doslova. Přičemž už jsem zaregistroval dvě ruce a myslím si, že další les rukou bude pokračovat. Ale ještě abych přece jenom něco přilil oleje do toho pomyslného ohně, tak bych na závěr citoval jednoho slavného amerického ekologa, který řekl toto a navazuje tím právě na tu otázku, zda bychom měli směřovat k udržitelnému ústupu, jak to nazval Tomáš Tožička, nebo k prosperujícím útlumu, či jak tomu chceme říkat. Socialistické ideály distribuce jsou více v souladu se stabilitou než s růstem, zatímco pro kapitalismus platí pravý opak.
To je jedna z dalších věcí, nevím, jak by se k tomu postavili naši panelisté, ale jedna z dalších věcí, kterou bych chtěl tímto vrhnout do diskuze.